Mustafovi se stýská. Pořád mu musím opakovat. Z tvého tatínka se stal sultán, musí teď řídit svět. Je nádherný. Opravdu se mi líbí. Řekl jsem, že není hotový. Ještě je na něm dost práce. Musí být bezchybný, aby tě byl hoden. Vrať se do komnaty. Budu pracovat. Nenech Mustafu samotného. Jistě, jak si přejete, vaše výsosti. Promiňte. Ale jeho výsost sultán Sulejman chce, abyste za ním přišel. Jsi dozorcem mé komnaty. Nesvěřil jsem do tvých rukou svůj život, svoje všechno. Pokud jsem pochybil... Nedal jsem ti jednu ze čtyř nejmocnějších pečetí tohoto paláce? Ano, dal. Pak máš využívat svých pravomocí. Jak to, že do této komnaty vstupují hosté bez tvého vědomí? Dnes za vámi měla přijít Alexandra. Ale nepřišla, Ibrahime! Otočil jsem se a místo ní tam stála Mahidevran. Nikdo mě tady nebude stavět před hotová rozhodnutí. Ať se to neopakuje. A jestli si to někdo dovolí, tak se z toho budeš zodpovídat ty sám. Můžeš odejít.